Tak, dámy a pánové, přeji vám krásné pondělní dopoledne a jsem moc ráda, že mohu opět sedět zde před vámi a představit vám společnost Skyworld Community. Začal nám nový týden, společnost se nám pomalinku vrací do normálu tady v České republice s tím, že se otevírají kadeřnictví, kosmetiky, zahrádky, restaurací a já věřím, že lidé postupně naběhnou do toho řádu, jak byli kdysi zvyklí a věřím, že krůček po krůčku se vrátíme do našeho běžného života. My jsme se tady dneska sešli, abychom si představili společnost Skyward Community. Jedná se o společnost, která vlastně financuje vývoj technologie strunné dopravy a my si o tom dneska povíme trošičku víc. Já se jmenuji Jana Trčková-Jirmanová a ve společnosti Skyworld Community jsem od září roku 2016. Od té doby jsem se dostala na pozici expert, protože jsem si společnost vzala skutečně za svou. Opravdu mě baví pro tuto společnost pracovat a hovořit o ní vlastně se svými známými a blízkými. Já jsem tady na sebe uvedla telefonní kontakt i mailovou adresu pro případ, že by kdokoliv z vás potřeboval něco ohledně společnosti objasnit, na něco se zeptat. Vůbec neváhejte, je možné se domluvit, kdy si společně popovídáme, kdy probereme to, co vás tíží. My se vlastně budeme, nebo vlastně společnost Skyworld Community a hlavně společnost strunné dopravy pana Junického se zabývá tím, že přivádí na svět úplně nový druh dopravy. Tady z obrázku, který je z 18. století, vidíme, že doprava zajímala lidi vlastně vždy a zajímala je stále. A vidíme, že autor vlastně toho obrazu měl v celku i fantazii. On měl v hlavě něco, co my se teďka vlastně společnými silami usilujeme o to, aby se to skutečně dostalo na dopravní trh. A to je vlastně doprava na druhé úrovni. Vy tady vidíte, jak je situace nepřehledná dole na zemi, jak tam chodí děti, jak tam jsou dokonce, já nevím, na sáních děti mezi vozidly a jak je ta situace nepřehledná a zmatečná, nebezpečná. Oproti tomu má autor vlastně obrazu představu o tom, jak by mohla doprava vést na druhé úrovni někdy v nebi a jak vlastně tam by vůbec nehrozila jakákoliv srážka s jiným vozidlem, jak by tam nehrozilo, aby kdokoliv běhl do tratě a ohrozil tím provoz. Tenhle obrázek jste určitě viděli. My jsme si ukázali, o čem snil autor obrazu. A tady již vidíte, o čem snil pan Anatolij Junický, zakladatel strunné technologie. Tady jsou vidět úžasné obrázky toho, jak je možné elegantním způsobem vyvést dopravu na druhou úroveň, jak je možné se zapojit vlastně do současné krajiny, do současné infrastruktury i do současné přírody, aniž bychom vlastně infrastrukturu nějakým způsobem hodně drasticky měnili, anebo abychom přírodu ničili. Vlastně tenhle ten obrázek dole, kde vede trasa nad silnicí, mě přivádí k myšlence. My když jsme vlastně začali o strunné technologii a o tom, že by doprava měla být na druhé úrovni, hovořit se svými známými, tak spousta lidí nám říkalo, že ale lidi se nebudou chtít vzdát aut, lidi rádi řídí, jo, drží volant a přidávají plyn, co to jde. A my jsme říkali, ale o to přece vůbec nejde. Tady nejde o to sebrat někomu to, co má rád, nejde o to sebrat mladým mužům jejich silná auta, ale jde o to začlenit se do toho systému dopravy, abychom jí v globále ulevili, abychom krůček po krůčku šli vlastně k bezpečnější, ekologičtější dopravě. A samozřejmě, kdo si chce ponechat auto, nechci ho ponechá, bude se mu určitě mnohem lépe jezdit na silnici, kde nebudou přeplněné kamiony,
kde ten provoz bude, řekněme, minimálně o polovinu menší. Takže tady vidíte, jak může vypadat doprava budoucnosti a ne jak může vypadat, ale jak vlastně v současné době již vypadá. Protože když vidíte vozidla na těchto obrázcích, to jsou všechno vozidla reálná, nic z toho není vymyšlené, nic z toho není pouze model, ale všechno jsou to reálné věci a už dá se říci funkční a testované. Tady vidíme, jak vypadá doprava dnes. To je přesně o tom, když si dneska někdo pořídí rychlé auto, je to sice bezvadný, ale nejsem si jistá, jestli na těchto přeplněných křižovatkách vyvine větší rychlost než 30 km v hodině. Takže pojďme se vlastně zamýšlet nad tím, jak ulevit té naší dopravě, jak to udělat, aby byla bezpečnější, aby byla ekologičtější a aby nebyl všude na zemi, kde by jinak mohly běhat zvířata, kde by mohly růst rostliny, abychom na ní nedávali stále větší a větší vrstvy asfaltu, ale naopak, aby jsme pomohli vrátit přírodě zase její přirozený ráz. Tady vidíme další obrázek toho, jak dnešní doprava vypadá. Vidíte, že lidé si chrání ústa nějakými rouškami a vlastně chrání si ústa takhle po celý rok a dnes a denně, protože ty výfukové plyny, které dýchají, ty určitě nejsou vůbec v pořádku pro zdravý organismus. A já si tady vždycky uvědomím, jak mě vadí mít na ústech roušku třeba i jenom 20 minut, když jdu ve městě, protože se v tom špatně dýchá, je v tom teplo, necítíme se vůbec komfortně, takže neumím si představit, když to potom lidé takhle musí mít na obličejích dnes a denně, opravdu třeba i dlouhé hodiny, než se dostanou z bodu A do bodu B. To je to, o čem jsem mluvila. Vlastně jen silniční doprava nám produkuje 90% nebo téměř 90% všech emisí vlastně na celém světě. Nižší produkce těch plynů je samozřejmě v rozvojových zemích, kde ta doprava ještě není tak veliká, ale upřímně řekněte mi, ti lidé na tom obrázku nejsou téměř ani vidět a to není mlha, která se rozplyne, až vysvětne sluníčko. Já si myslím, že tito lidé v těch velkých městech, když je tam opravdu takhle tolik výfukových plynů, to slunce možná přesto ani nevidí. Takže líbí se nám tohle, je to hezký obrázek, chtěli bychom, aby takhle žili naše děti, naši vnuci. Já teda ne, mně by se to určitě takhle nelíbilo a i to je jeden z důvodů, proč vlastně podporujeme společnost Skyworld Community a společnost Strunné dopravy. Problémy dnešní dopravy jsou zřejmé, už jste o tom slyšeli ze všech stran. Máme přetížené dopravní cesty, necítíme se na našich silnicích bezpeční, to je jasný, ať sedíme v autě, nebo i když jenom přecházíme po přechodech a to vůbec nemluvím o cyklistech, kteří jsou tam vyloženě v nebezpečí, riskují své životy, když jezdí po silnicích, takže o bezpečnosti, spíš bychom měli mluvit o nebezpečnosti. Že naše doprava znečišťuje životní prostředí, to jsme si řekli, a že vlastně je také velice náročná po té energetické stránce, že se musí těžit čím dál tím víc ropy. Pokud bychom chtěli jezdit na elektromotory, tak zase by se muselo vyrábět stále více a více elektrické energie. Takže ty nároky na energii skutečně nejsou zanedbatelné. My tady vidíme slavné muže svých dob, kteří také se zajímali o dopravu. Zakladatel železnice George Stephenson, tady známý Henry Ford, který je proslulý tím, že vyvinul automobil Ford. Zřejmě jistě vůbec netušil, do jakých rozměrů se automobilový průmysl dostane v době, kdy měl svůj sen. A nebo pan Boeing. Neskutečné, co ti to muži dokázali, protože v té době opravdu nikdo nevěřil tomu, že například hromada železa může létat, že něco těžší než vzduch se dokáže vznést. A nebo... Pardon.
Tak. Takže kde jsme to skončili? Ano, slavní mužové. Lidé se od nepaměti snažili dopravu někam posunout, chtěli být rychlejší, chtěli, aby to bylo bezpečnější. A je pravda, že všichni tři tito pánové změnili historii v dopravě a je dobré na ně vzpomenout. Oni měli svůj sen, měli svou vizi a dotáhli ji vlastně do zdárného konce. Jak jsem říkala, pan Boeing může létat něco, co je těžší než vzduch. Mě by v té době o tom asi nikdo nepřesvědčil. A mám to tady proto, že i když my vyprávíme o strunné dopravě, o strunné technologii, setkáváme se s názory, že není možné, aby naše technologie fungovala, že není možné, aby naše dopravní prostředky byly tak rychlé, jak avizujeme. Ale je to možné. Je potřeba přesvědčit se o to, vlastně, že ta myšlenka je pravdivá, je potřeba nastudovat si všechno o naší dopravě a ono veškeré informace, které my deklarujeme, jsou dostupné široké veřejnosti. Každý, kdo má zájem si prostudovat 100 otázek a 100 odpovědí, na které odpovídá přímo vynálezce pan Junický, tak se přesvědčí o tom, že všechno, co bylo řečeno, je na pravdivém a reálném základě. Jak jsem již říkala, vlastně autorem myšlenky a autorem projektu je pan Anatolij Junický, člověk mému srdci velice blízký, protože je velice příjemný, velice skromný, přestože dokázal opravdu velkou kupu práce pro svět odvést a připravit. Pan Junický je vědec a vynálezce, je autorem více než 100 vynálezů v oblasti stavby, dopravy, elektroniky. Pan Junický je ředitel dvou projektů OSN, je členem bývalé vlastně sovětské kosmonautiky a je to člověk nesmírně vzdělaný ve vícero oborech. Jeho úhel pohledu není úzký, není vyloženě specializovaný, protože pan Junický kromě ekonomiky a financí vystudoval také aerodynamiku, vyšší matematiku, je to fyzik. Takže opravdu je to člověk vzdělaný a přesně ví, co dělá. Pan Junický byl vlastně jedním z těch bodů, proč jsme se rozhodli podpořit strunnou dopravu, protože opravdu dokázal svou cestou, kdy on na myšlence vlastně strunné technologie pracuje již 40 let, a nevzdává se, překonává jednu překážku za druhou. Takže ta jeho víra a odhodlání byl jedním z hlavních motorů, proč jsme vlastně vstoupili a proč podporujeme společnost Skyworld Community. Tady již vidíte, že náš projekt je projektem globálním. On neřeší pouze jeden druh dopravy, jo, třeba městskou hromadnou dopravu, ale řešíme opravdu komplexně celou škálu dopravních cest, včetně právě těch tras, po kterých se naše vozidla pohybují. Jak vidíte, nebudeme využívat stávající dopravní cesty, ale budujeme si své vlastní na druhé úrovni. A vy tady vlastně vidíte, že je možné jednu kolejnici využít vícero způsoby. Je možné, aby třeba dole byla nákladní doprava podvěsná, nahoře na kolejích, aby jel třeba i meziměstský vysokorychlostní unibus. Takže je možné využít jednu estakádu vlastně dvěma směry například. A je tam znát velice jakoby úspora místa, úspora materiálu. Na obrázku ji vidíte, že se nezaměřujeme pouze na osobní dopravu, jak je třeba i tady vidět unibus, ale naším cílem je ulevit i na nákladní dopravě, třeba i kontejnerové dopravě, abychom se nesetkávali s těmi kamiony na silnicích, ale abychom byli schopni zboží převážet takovýmto elegantním způsobem, které nezatěžuje dopravní prostředí. Je možné, abychom naše trasy vedli třeba i v korytech řek nebo přes nějaké mírné mokřiny a nenarušujeme svou dopravou vůbec přírodní ráz krajiny.
Tady vlastně už vidíme, že je odveden velký kus práce. My jsme mluvili vlastně s odborníkem nebo s člověkem, který pracoval v automobilovém průmyslu. A je běžné, že se nový typ automobilu vyvíjí 4-5 let, není na tom vůbec nic divného. A to se, abych řekla pravdu, mění víceméně estetická záležitost, estetický vzhled těch vozidel, aby byly nižší, vyšší, širší, hubenější, aby měly nový tu masku toho vozidla. A nemá to mnoho společného s tím, že by v tom byly převratné novinky. Za 5 let, kdy funguje vlastně strunná technologie nebo vlastně i financování našeho projektu, tak bylo vyvinuto 9 prototypů kolejových vozidel. Některé z těch vozidel, nebo většina z těch vozidel, již má i své certifikáty, je certifikovaná a má oprávnění převážet osoby v meziměstském nebo i městském provozu. Vyzkoušet si a svést se v těchto vozidlech je také možné, takže vlastně každý, kdo podpoří tuto dopravu a tuto myšlenku, má možnost se podívat do Marina Gorky na EcoFest, vlastně do toho inovačního centra, kde jsou všechna vozidla testována, kde jsou jeden den v roce zpřístupněna široké veřejnosti. Můžeme si také všimnout, že naše vozidla mají různé velikosti, jsou určeny pro různé typy dopravy a mají také samozřejmě svůj účel. Náš nejmenší Univind je určen spíš jakoby turistická přeprava, taková náhrada lanovky třeba do horských středisek. Oproti tomu naše unibusy, které jsou schopny převést v jednom tomto modulu až 14 lidí a je možné těch modulů si za sebe dát víc. Tady vidíte trojmodulový, vlastně trojsekční unibus. Takže dá se přizpůsobovat potřebám, která jednotlivá města mají. Tak ten už je určen samozřejmě pro širší veřejnost. Nebo zde vidíte náš vysokorychlostní unibus, který už je určen opravdu pro meziměstskou dopravu, který je schopen vyvinout vysokou rychlost, která zatím ještě není funkční a bude se teprve testovat. Vidíme tady také nákladní dopravu a vidíme tady vlastně úplně dole třeba i přepravní pás na sypké materiály. Mluvím o tom proto, že škála našich výrobků je opravdu veliká a dokáže pokrýt potřeby uživatelů opravdu od nejmenších po největší. A tady ještě jednou vidíme naši modelovou řadu. Můžete se podívat, jak je to rozličné. A pojďme se nyní podívat na to, jakým způsobem jsme schopni konkurovat naší současné dopravě. A když se podíváme na náklady na výstavbu, zjistíme, že jsme o polovinu levnější při výstavbě našich tratí, než je například železnice. Jsme na 25% z toho, jak nákladné je vystavit silniční dopravu. Silnice, dálnice, křižovatky, mosty, nadjezdy, podjezdy, tunely. Vlastně to jsou věci, které my stavět nepotřebujeme. My jsme schopni kopírovat terén podle toho, jak si to zrovna vede, jestli je tam kopec, jestli je tam údolí, jestli je potřeba překlenout řeku. Takže jsme schopni se přizpůsobit a samozřejmě, že se to odrazí i v nákladech na výstavbu. Co se týká provozních nákladů, tady bych řekla, je to podobné. Máme opravdu nízkou spotřebu energie, protože vlastně naše doprava není na spalovací motory, není ani na elektromotory. Naše doprava využívá přírodních zdrojů, ať je to slunce nebo vítr. A samozřejmě má záložní baterie ve svých vozidlech, ale jsou opravdu pouze záložní. A jsme schopni vlastně energii, kterou budeme vyrábět,
na našich tratích i ukládat a vlastně nechávat si jakoby zálohu, když by bylo potřeba. Máme samozřejmě také nižší náklady na údržbu, protože naše tratě vydrží nebo mají životnost 100 let a po těch 100 letech, kdy bude potřeba vyměnit kolejnice, se zkrátka dobře jedna sundá, druhá nandá. Není to žádný složitý proces, že by bylo potřeba zablokovat polovinu silnice, opravdu všechno vyfrézovávat a znova dělat povrchy a podobně. Takže co se týká provozních nákladů, zase je to podobné jako s náklady na výstavbu. Jsme na polovině ceny ve srovnání s železnicí a dokonce vlastně silniční doprava má 12x vyšší provozní náklady, než má naše strunná doprava. Důležitým faktorem, proč vlastně se buduje něco úplně nového, je bezpečnost naší dopravy. Na bezpečnosti nám opravdu velmi záleží, protože naše současná situace není vůbec úsměvná, není vůbec veselá a my už jsme si na to tak nějak zvykli. My dnes a denně slyšíme, že tamhle se stala dopravní nehoda s vážným zraněním, že tamhle zemřel na silnici motorkář a víte, je úplně neskutečné, že s námi už to téměř nic nedělá, protože jsme si na to zvykli. Ale to není něco, na co bychom si měli zvykat. Zvyknout bychom si měli na to, že je venku krásně, že zpívají ptáci, že se můžeme koupat v čisté vodě a že můžeme pustit naše děti bez obav do školy, že se nebudeme muset bát, že nám je porazí auto. Na to bych si zvykla opravdu velice ráda a proto o tom mluvím. My máme vlastně skutečně, jak jsme vyvedeni do druhé úrovně, tak naše bezpečnost je dvakrát taková než na železnici, stokrát větší než na silnici, i z toho důvodu, že využíváme bezpilotní systém. Většina dopravních nehod na silnicích je způsobena chybou lidského faktoru. Lidé jsou unavení, nepozorní, rozčílení a tak se prostě stávají tyhle věci. Naše doprava je bezpilotní, je automatizovaná, máme vyvinutý kontrolní a bezpečnostní systém. Vlastně nemáme žádné nebezpečné dopravní úzly, mám na mysli křižovatky a podobně. Takže všechno je to naprogramováno. Všimněme si, že vlastně doba se mění. Dneska je už téměř všechno robotizováno a bude to pokračovat dál a dál. Takže věřím, že jsme se i v tomhle ohledu vydali opravdu správnou cestou. Co se týká ekologie, o tom již bylo hodně řečeno. Vlastně u nás není naprosto žádná prašnost, nemusíme vytvářet půdní násypy ani kopat příkopy a neděláme překážky pro pohyb zvířat. Vlastně umožňujeme přirozenou migraci živočichů, ale také vlastně nebráníme tomu, aby se spodní i povrchové vody rozlévaly přesně tam, kde mají. Setkáváme se dnes a denně s tím, že nás v televizních novinách ve zprávách upozorňují, jaké je ohromné sucho, že je největší sucho za posledních 500 let. No a ono se není čemu divit, protože člověk si myslel, že je nejchytřejší tvor na světě a překopal, co se dalo. Postavil asfaltové silnice a železnice a přehradil vlastně vodní toky s tím, že na jedné straně máme veliké jezero, na druhé straně najednou je úplné sucho. A tak to být nemělo. Já jsem přesvědčená o tom, že když necháme průchod tomu, aby voda byla přesně tam, kde sama chce, když ji nebudeme řídit do umělých koryt a nebudeme jí překážet, že se i toho sucha zbavíme a že bude všechno tak, jak má být. K ekologii tady máme ještě jeden vlastně obrázek. Vidíte, že nemáme žádné vlastně výfukové plyny, není potřeba v zimě sypat naše silnice solí.
a vlastně nebudou se navíc opotřebovávat pneumatiky, nebudeme dýchat vlastně ty mikročástečky, které z těch pneumatik odlétávají. Naše technologie je oceněna vlastně dvěmi granty OSN, o tom již jsem mluvila, ale také je patentována. Je to nesmírně důležité, protože všechno, co pan Junický vymyslel, on vlastně má i vystudováno patentové právo, takže si nechává patentovat. Je to nesmírně důležité, protože v dnešní době, kdy něco vymyslíte, druhý vám to skopíruje, sežene na to peníze a vlastně autor myšlenky by mnohdy splakal nad výdělkem, tak toho se vlastně u nás nemusíme bát, protože ty patenty jsou vlastně na spoustu věcí. Vy tady vidíte pouze část těch patentů, které již společnost Struné technologie získala a má tím vlastně ochráněno své duševní vlastnictví a má otevřené dveře do celého světa. Tenhle obrázek je pro mě velice nadějný, protože i když jsme teďka na začátku vlastně vstupu na dopravní trh, i když jsme teďka ještě úplně na prahu toho, kdy se ta doprava mění, tak máme v našich dlaních to, aby to vyrostlo, aby to bylo jednou krásné, bohaté a aby se splnil ten sen pana Junického, který říkal, že do 10 let vlastně by rád obsáhl 50% dopravního trhu. Máme to v rukách, každý z nás, a i když jsou to ty dlaně drobné, tak každá ta dlaň může udělat opravdu velký kus práce a může přispět k tomu, že se to podaří. Základem celé technologie je vlastně tato strunná kolejnice. Je vlastně zabalena v ocelovém plášti, jsou zde hlavně struny předpjaté a to je hlavní patent vlastně celé strunné technologie. Líbí se mi, jak pan Junický říká, že on vlastně jakoby nevymyslel nic nového, ale spojil doposud známé technologie a spojil je do jednoho. Udělal z toho něco úžasného, ale jsou to věci, které vlastně fungují již dlouhá léta, proto je i v celku jednoduché udělat ty patenty, udělat certifikáty, protože všechno se dá spočítat, není tam vlastně v tom žádná novinka. Předpjaté struny jsou delší dobu, kolejnice také. A pokud vlastně by někoho zajímalo podrobněji, co v těch technologiích je, doporučím vám technické webináře, které vlastně běží vždy v pondělí od 20 hodin a vede je regionální kurátor pro Českou republiku. Tak. Tady vidíme vlastně reálné fotografie z ekotechnoparku v Marina Gorce. Já už jsem o tom trošku mluvila. Bylo nutné vybudovat nějaké centrum, kde si vyzkoušíme, jak naše vozidla fungují, kam budou přicházet komise, které budou testovat naše dopravní prostředky. A to je přesně to místo, vlastně, na které se můžou jet lidé z celé země koule podívat. Ecofest se koná vždycky v srpnu. Já věřím, že i letos, přestože na světě vládne ta koronavirová pandemie, že se to podaří a že nebudou klienti a zájemci o strunnou dopravu ošizeni o tento zážitek. Tady jsou další fotografie z ekoparku, kde vidíte právě náš nejmenší Univind nebo i vlastně nákladní dopravu Unitruck. Marina Gorka není jediné místo, kde budeme předvádět svou dopravu. Marina Gorka vlastně byla první a testují se v něm naše dopravní prostředky vlastně v běžném mírném podnebném pásmu. Ale protože je o naši technologii ohromný zájem spíš v zemích, kde vládne tropické počasí,
Stavíme nyní ještě jedno předváděcí inovační centrum, a to ve Spojených arabských emirátech. Tady se můžeme podívat, jak vlastně bude celé to centrum inovační vypadat. A tady se můžeme podívat vlastně na jednotlivé tratě. Je tady i ekodům, je to celý dřevěný dům a je to kuriozita ve Spojených arabských emirátech, protože jako jediní máme výjimku stavět na území Emirátů ze dřeva. Jinak to bylo nemyslitelné, ale pan Junický přesvědčil tamní vládu o tom, že naše technologie i to stavění ze dřeva, které má pan Junický vymyšlené, je bezpečné i v těchto klimatických podmínkách. Zde jsou reálné fotografie právě z toho nového centra, které se staví, je to v Šariach ve Spojených arabských emirátech. A vidíte, že malinko se designově liší od toho, co je postaveno v Marina Gorce. A je to důležité, protože naše trasy je možné přizpůsobit jakékoliv kultuře, jakékoliv národnosti. Každý, kdo si zadá u nás vlastně výstavbu těch tratí, tak si může vlastně jakoby spoluautorsky určit, jak by měly ty vozidla a ty tratě vypadat. Takže v Šarže už se také testuje, je to tropický unibus. A vlastně v současné době skončila první etapa výstavby ve Spojených arabských emirátech, začala tam druhá část a v nejbližší době bychom se měli dočkat 15-kilometrové trasy, která povede vlastně centrem Dubaje. Základem vlastně proč společnost Skyworld Community je na trhu, je získávání právě finanční podpory pro to, aby strunná technologie spatřila světlo světa a aby se dokázala úspěšně zařadit do dopravního trhu. Získáváme tedy finance pro tento úžasný projekt, ale není to o tom, že bychom je získávali a neměli co nabídnout zpět. Každý člověk, který se rozhodne podpořit tuto naši dopravu, když se mu zalíbí, tak získává vlastně jakoby protihodnotu podíly na v současné době uzavřené společnosti. Každý, kdo podpoří svými penězi tento projekt, si nakupuje vlastně podíly, které jsou v tuto chvíli uzavřené, neobchodovatelné. Ale v okamžiku, kdy vlastně vstoupíme na dopravní trh a vstoupíme na burzu, tak se automaticky přemění na podíly otevřené a obchodovatelné. Pojďme se podívat, jaké jsou možnosti. Možnosti jsou tady opravdu skuty pro každého. Podle toho, jaké má kdo možnosti, si vybere to, co jemu se právě hodí. Je možné investovat například 50 tisíc dolarů po 5000 měsíční splátce. Je možné investovat 10 tisíc dolarů s tím, že měsíčně můžete dávat pouze 1000 dolarů. A nebo je možné i třeba ženy na mateřské dovolené, aby změnily svou budoucnost finanční, myslím, pro sebe a pro své děti. Nejmenší balíček je za 250 dolarů s tím, že je ještě možné si ho rozložit na 10 měsíců a platit 25 dolarů měsíčně. To si myslím je částka, kterou si dokáže dát stranou každý, ať je v důchodu, ať je na mateřské, i kdyby byl na nemocenské, protože i to málo, co jste schopni udělat, udělejte. Za tu nejmenší částku 250 dolarů lidé získají 5750 podílů, což do budoucna znamená 5750 dolarů. Když to spočítám kurzem, který je dneska, já nevím, 24,80 za dolar, tak za necelých 6,5 tisíce korun, které teď investujete, do budoucna získáte nebo nakoupíte hodnotu majetku za 142 600 korun. Není to mnoho, ale věřím, že člověku, který žije z mateřské dovolené nebo z nemocenské, ta částka připadá veliká.
Ale nezůstávejme u těchto úplně nejnižších splátek, to není naším cílem, protože když už tu příležitost máte, tak zkuste do toho opravdu dát co nejvíc. Myslím energie i peněz, které vás samozřejmě neohrozí a nebudou vám chybět. Máme balíčky i za 150 tisíc dolarů, kde si člověk opravdu může změnit svůj život a to na pořád, pro sebe, pro své další generace. Protože za tento balíček získá 8,5 milionu podílů, což je majetek v hodnotě 8,5 milionu dolarů. Ráda bych tady řekla, že podíly, které nakoupíte, i když samozřejmě vstoupíme v dohledné době na burzu, tak není potřeba okamžitě prodávat a vlastně kapitalizovat, vracet se zpátky, ale je možné je držet a získávat pravidelné každoroční dividendy. To je možná ten účel zajistit si pasivní příjem. Něco, majetek mi stále zůstane, ale každý rok mi něco přijde. První rok míň, druhý rok víc, za 5 let už to může být pořádný balík. A vlastně je určeno v pravidlech nebo ve společenské smlouvě, kterou strunné technologie mají, že 20% ze zisku se pravidelně bude dávat na dividendy. Máme nyní i program Investujte s nabídkami You Win, The World Wins, kde každý vítězí, dá se říct, zvítězíte vy a zvítězí i svět. Jedná se o to, že nám společnost připravila vlastně nové investiční možnosti, připravila nám nové investiční balíčky, které začínají vlastně na 400 dolarech, kde vlastně za 400 dolarů za dnešní hodnotu necelých 10 000 korun můžete získat nebo získáte majetek v hodnotě 268 800. Podle mě je to úžasná příležitost, ale i z toho důvodu, že my nejsme neznámá společnost. Na trhu je opravdu velké množství startupových společností, ale jen malé množství z nich dojde svého cíle, jen malé množství z nich dokáže vyfinancovat to, co si naplánovali a vstoupit na trh. Co se týká vlastně našeho projektu, ten je rozdělen do 15 etap, s tím, že první etapa začala v roce 2014 a dnes jsme se již dostali do 14. etapy. To znamená, že nám už chybí vlastně překonat pouze 2 etapy a jsme v tom vysněném cíli. S tím, jak postupuje vývoj a jak vstupujeme z jedné etapy do další, snižuje se rizikovost toho startupového projektu. Je samozřejmé, že každý si musí zvážit sám, jestli je to pro něho zajímavé, jestli je ochoten i třeba trošku riskovat. Ale řekněte mi, za 10 000 korun do budoucna 270 000 korun. Myslím si, že je to opravdu dobré. Já znám spoustu lidí, kteří dnes a denně sázejí šťastných 10 sportků, euromiliony, eurojackpoty, já nevím, co všechno možný. Tam bych skoro řekla, že ta šance na výhru není tak úplně veliká. Ale když ten člověk se zamyslí a nainvestuje do biznesu, který je největší na planetě, protože největší biznes kromě farmacie a počítačů je skutečně doprava, tak tady máte víceméně své peníze dobře uložené. I kdybychom na burzu nevstoupili za rok, za 2, i kdybychom tam vstoupili za 3, za 4, tak pořád je to příležitost, která se neodmítá. Tady máme další příklady vlastně balíčků za 4 000 dolarů, za 9 000 dolarů a zvažte sami, podívejte se na to. Pravdou je a je důležité vědět o tom, že všechny investice si může klient najít ve svém kabinetu. Všechny informace, o kterých my si tady povídáme, jsou veřejně dostupné, nic není tajné. Společnost je naprosto transparentní a otevřená vlastně podělit se o informace. Takže pokud se na nás díváte poprvé,
Poproste člověka, který vám doporučil podívat se na webinář, poproste ho, aby vám vysvětlil všechno, co je v kabinetu. A pokud se na nás díváte už po několikáté a nějaké informace vám chybí, neváhejte mi zavolat, napsat nebo se obrátit na člověka, který vás do projektu přivedl, aby vám to vysvětlil. Velice důležitá je bezpečnost našich investic. Mluvila jsem o tom, že nyní nakupujeme uzavřené podíly a jsou zajištěné takzvanou konvertibilní úvěrovou smlouvou. Tato konvertibilní smlouva opět je v našich kabinetech a máte možnost si ji přečíst, je tam v angličtině nebo v ruštině. Kdo nevládne těmito jazyky, máme ji k dispozici i ve slovenštině a není problém ji na požádání zaslat. Tato konvertibilní úvěrová smlouva nám zajišťuje, že v okamžiku vstupu na burzu budou naše uzavřené podíly převedeny na otevřené, již obchodovatelné akcie. To znamená, že každý člověk, který nakoupí jakýkoliv balíček z naší nabídky, získá a má podepsánu tuto konvertibilní smlouvu, má ji uloženou vlastně ve svém kabinetě, může si ji uložit do svého počítače, uložit si ji do sejfu například a mít vždycky potvrzení o tom, že společnost je povinná směnit mu jeho uzavřené podíly za otevřené. Dále vlastně každý klient získává certifikát. Nakupujeme uzavřené podíly pod nějakým číslem certifikátu. Tady vlevo nahoře vlastně vidíte, jaké je číslo toho certifikátu. Vidíte naopak v pravém rohu, jaký počet podílů ten dotyčný člověk nakoupil. Jsou podíly vždycky na jméno. Není to anonymní, není možné nakoupit na přezdívku, na smyšlené jméno. Vždycky klient, který nakupuje, je ověřený, takzvaně verifikovaný. To znamená, má platný občanský průkaz, má jméno, má bydliště a všechny podíly, které nakoupíte, jsou zapsány v mezinárodním rejstříku ISIN. Je to taková pojistka vlastně pro všechny klienty, kteří spolupracují se společností, že se stávají vlastně podílníky naší společnosti. Tady jsem si nechala tabulku jenom jakoby srovnání toho, jestli spořit, anebo jestli investovat, anebo jestli obojí. Myslím si, že my jako národ jsme vcelku spořiví, myslíme na to, abychom měli nějaký polštář za sebou, myslíme na zadní kolečka, je to moc dobře. Určitě. Nejvýhodnější v současné době klasické spoření, které máme a na které je státní příspěvek plus nějaký úplně minimální úrok, je penzijní spoření. A když se podíváte na to, že si budete dávat 1000 korun měsíčně do penzijního spoření, za 10 let, to znamená za 120 měsíců si naspoříte 120 tisíc, získáte k tomu nějakou státní podporu, tak řekněme za 10 let, tam budete mít 132 tisíc korun po 10 letech spoření. A nebo budete platit 10 měsíců 600 korun, to znamená, že do toho dáte 6 tisíc a získáte podíl na společnosti s hodnotou 138 tisíc korun. A protože u nás jsme zvyklí opravdu si spořit, tak proč po těch 10 měsících končit? Proč si takhle nespořit opravdu třeba 2-3 roky, dokud to vůbec bude možné, dokud neukončíme 15. etapu? Na tu tabulku se podívejte každý sám, vidíte ji. Je to o tom, že opravdu můžete využít přesně těch možností, které se vám líbí. Ale já bych se tady přikláněla k tomu, abychom kromě spoření i investovali. Spoření je nějaká jistota, že v penzi nezemřeme hlady. Ale investice je naděje pro budoucnost, že se budeme mít dobře a že nebudeme muset koukat na to, kolik co stojí a že nebudeme muset mít strach o to, jak uživíme své rodiny. Takže za mě určitě potřeba mít více možností, jak zhodnocovat své prostředky.
Naše společnost je klasickým multilevelem. Já už jsem mluvila o tom, že jsme startupová společnost a teď bych ráda mluvila i o tom fungování, jakým způsobem přivádíme nové členy, nové zájemce o investice i nové vlastně podporovatele společnosti. Multilevel marketing je běžná forma toho, jak se společnosti rozrůstají. Věřím, že většina z vás to zná. A chci říct, že je to naprosto legální způsob podnikání. Každý člověk, který vstoupí a má zájem si i vydělat třeba na svoji první investici, tak má tu možnost. S otevřením kabinetu, s otevřením vlastně SkyWorld Community účtu je možné podepsat takzvanou partnerskou dohodu, kde vlastně se určují podmínky, jakým způsobem vám budou vypláceny odměny. Tak v tom okamžiku se vlastně můžete stát partnerem. Jako partner je vlastně ten obchodník nebo ten člověk začínající odměňován do čtvrté úrovně. Z každé vlastně přivedené investice získává 15% odměnu a ta odměna je vlastně okamžitě vidět v jeho účtu ve SkyWorld Community. Nečeká na to měsíc, dva, ale je to tam opravdu hned a je možné to nadále zainvestovat nebo i si nechat poslat někam na svůj účet. Když člověk přivede dva lidi s minimální investicí, myslím $100, získává pozici konzultant, kde je již vlastně odměňován do páté úrovně. Když přivede tři lidi s investicí $200, je na pozici lídr a je odměňován až do šesté úrovně. A tak toto pokračuje vlastně až na pozici Sky Expert. Tam už to samozřejmě nejde tak snadno, jako do pozice lídr, tam už je potřeba tu práci opravdu dělat systematicky a naplno. Ale to odměňování je vlastně na té nejvyšší pozici až do 24. úrovně. Ta procenta samozřejmě už nemohou být tak vysoká, ale vemte si, že z celé sítě, kterou si vybudujete za rok, za dva, vlastně z každého človíčka, který vám tam přijde, tak se přisypou nějaké drobné dolary nebo i centy, ale i to je samozřejmě o penězích, protože halíře dělají talíře, jak se říká. V každém případě, co se týká odměňování anebo multilevelového marketingu naší společnosti. Opět, obraťte se na člověka, který vás do společnosti přivedl, protože to je ten, který má největší zájem na tom, aby vy jste byli úspěšní, aby vám se dařilo a aby s vámi mohl rozvíjet dál spolupráci. Pokud by se nám náhodou stalo, že se nemáte na koho obrátit. Na začátku jsem ukazovala svůj telefon, já ho sem pro jistotu ještě jednou napíšu. 736 77958. A neváhejte kdykoliv zavolat, můžeme to spolu probrat. Jsem tady proto, abych vám poradila. No a to jsme se už vlastně dostali na samý závěr našeho dnešního povídání. Jenom bych chtěla říct, že vlastně naše strunná technologie je držitelem certifikátu ISO 14001. Je to certifikát, kterého si velmi vážíme a který hovoří o tom, že naše společnost je kvalitní a myslím si, že nejsou tyto certifikáty udělovány nikomu jen tak za to, že se na něco hezky podívá nebo že má hezkou myšlenku. Musíme to mít podloženo tvrdou prací. Musíme to mít podloženo už výsledky, certifikáty, musíme mít splněnou opravdu velkou, velkou kupu podmínek. Takže to je něco, z čeho máme radost, o to jsem se s vámi chtěla ještě podělit. A na závěr bych vám jenom ráda popřála spoustu krásných dní. Ráda bych vám popřála, abyste měli svůj život ve svých rukách a abyste si ho užívali tak, jak to jen jde. Přeju každému z vás, aby měl i bezstarostnou finanční budoucnost a aby to byla právě společnost SkyWorld Community, která vám k tomu pomůže. Mějte se všichni moc hezky, budu se na vás těšit opět za týden. Do té doby naschledanou.